Ten rok 2050 tam hraje tu hlavní roli, protože začíná to v roce 2050, je rok 2050 a furt je rok 2050. Krásný podvečer, já vás vítám na adventní projekci filmu Ondřeje Vavrečky, kterého tu vítám a ráda bych vám ho představila. Budeme pouštět jeho snímek, který se jmenuje Mezi námi a je to dokumentární science fiction. On vám sám řekne něco k tomu filmu, takže vám děkuju, že jste přišli a hezky si užijte večer. Ten film je vlastně adventní, jo? Takže ten film hovoří o přicházení nového, ale že jo, ty věci skončily. Jo? A my musíme čekat na to, až to nové přijde, ale my vlastně nevíme, co to vlastně je to nové, když je to radikálně nové. My nevíme, jak to vypadá. Že jo? A tak si musíme dávat bacha, abychom to neprošvihli. Otevřete se novému, nic od toho nečekejte a dívejte se. A po filmu vás veme na diskuzi. Se dá číst jednak jako romantický příběh nějakého mimozemštěna nebo člověka z jiného času z roku 2050, nebo se to dá číst jako kritika technického obrazu, Wilhelm Flusser a tak dále, nebo se to dá číst jako zázračnost psího vnímání v tomto lidském světě. Dá se to číst různě. Každopádně to téma je mezi dvěmi epochami. Já jsem udělal film Počátek Alef, který hovořil obecně o počátku, celovečerní film toto. A udělal jsem film o konci věcí, o smrti, o tak. A teďka jsem, a to je třetí film té trilogie, a to je o tom mezi. Čili to je jako důvod toho názvu a proč jsem to dělal. Ale tam to vypadá jako dneska, protože ty lidi si to tak přijou, aby to bylo historický.